Káza, kam až oko dohlédlo. Na konci května 1942 odstartovalo z britských letišť více než 1000 bombardérů s jediným cílem Kolín nad Rýnem. Tanky jim prorážely cestu ruinami, které kdysi bývaly něčím domovem. Následky byly pro fašistické Německo fatální. Nezůstalo vůbec nic, jen hromada rozbitých cihel. Klouba tehdejšího Německa ležela v prachu. Nálet na Kolín nad Rýnem v úterý ve 20 hodin na CS History.